vůbec začítáme tak. Tak, kluci, já myslím, že tady první dá prostě časně. Ale mám takový nějaký pocit, že nám Ještě zůstaňte, vy jste nemůžete do toho nějací her. Kluci, jo, já se vás rozdělím pěkně na půlky. Tahle ta půlka bude fandit panu náměstkovi, obrovský potes pro něj. Výborně. A tahle ta půlka bude fandit Markovi. Obrovský potes pro Marka. Takže, doufám, že se to musíte naplno. No a pánové, váš mač životní doplnění v tuto chvíli začíná, tak pojďte na to. Pojď tady, kluci jako rozprinkají v tuto chvíli, ty jsi teď hlavně rozhodčí, hrajeme zase do pěti, takže pojďme udělat Ivana losování, konec rozprinku. Tak, výborně, podává Janku s panem Nikolasem, takže kluci a holky, ale pěkvinka vůbec nebyla připravená, Janko, tak. Je to slečna, musí je trošku hledat, vydrž. Kluci a holky, tohle je důležité utkání, takže já doufám, že jako publikum nesklamete. Pojďme si to kompletně odpočítat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na to! Lehce. Když to najednou, tak to tam vítám. Super, dále.